Dnes si ukážeme, jak správně aplikovat samonivelační hmotu na tepelné izolace s teplovodním podlahovým topením s omezenou výškou pro aplikaci. V první řadě je nejdůležitější správně připravit všechny vrstvy podlahové skladby, a to samotného stávajícího podkladu, tepelnou izolaci a teplovodní podlahové topení. Problematiku rekonstrukcí podlah při omezené konstrukční výšce nám přiblíží magistr Pavel Svatoš, market manager na podlahové hmoty firmy Weber. Podlahové vytápění je dnes nedílnou součástí prakticky každé novostavby rodinného domu. Ale co rekonstrukce? Tam je situace trochu složitější. Složitější o to, že nevždy celková výška souvrství podlahy s podlahovým vytápěním lze dosáhnout vůči ostatním konstrukcím. Proto dnes jak projektanti, tak zhotovitelé, tak samozřejmě investoři hledají možnosti, jak celkovou výšku souvrství podlahového vytápění snížit, a my si právě dnes jednu takovouto možnost předvedeme. Před samotnou pokládkou podlahové tepelné izolace musí být podklad očištěný a případné nerovnosti musí být vyrovnány. Desky izolantu je vhodné pokládat do vrstvy lepidla či cementového mléka, aby bylo zajištěno celoplošné působení tlaku na izolaci. Je vhodné použít jednu vrstvu tepelné izolace dostatečné tloušťky. V případě vedení rozvodů je vhodnější rozdělit izolant na dvě vrstvy. Vrstvení izolantu neovlivní negativně stlačitelnost vrstvy. Vzájemné prolepování tepelné izolace se nedoporučuje. Přípustné je pouze volné položení. Při realizaci roznášecí desky pomocí samonivelační hmoty, jak je tomu v našem případě, doporučujeme vložit separační vrstvu mezi tepelnou izolací a samonivelační hmotu Weber Floor Fiber. Okrajové dilatační pásky doporučujeme aplikovat na celou výšku souvrství z důvodu zamezení přenosu hluku. Je-li to při rekonstrukci možné, musí být sádrokartonové konstrukce namontované až po vylití a vyschnutí všech mokrých procesů na stavbě. V našem případě se investor rozhodl pro podlahové vytápění s roznášecí samonivelační hmotou až po aplikaci sádrokartonových příček. Po správné přípravě podkladních vrstev, včetně správného položení teplovodního podlahového vytápění dle platných norem, přistoupíme k aplikaci samonivelační podlahové hmoty s vláknem Weber Floor Fiber. Tato nivelační hmota nám umožní snížit aplikační tloušťku roznášecí betonové desky o 2 cm, a to na 2,5 cm nad horní hranu trubky podlahového topení. Důkladně si určíme výšku aplikace materiálu Weber Floor Fiber, a to tak, abychom nešli pod již zmiňovanou aplikační tloušťku 2,5 cm. Weber Floor Fiber lze aplikovat jak ruční, tak strojní aplikací. Pro lepší kontinuálnost a rychlost aplikace doporučujeme při větší tloušťce, než jsou 2 cm, volit strojní lití. V našem případě jsme zvolili strojní lití pomocí kontinuální míchačky MTEC Duomix, kterou lze při větším odběru nivelační hmoty u firmy Weber zapůjčit zdarma. Pro stroj je nutno zabezpečit příslušné elektropřipojení a připojení do vodovodního řádu s čistou studenou vodou. Hodinový průtok vody je třeba na míchacím zařízení nastavit na zhruba 810 litrů a poté je třeba provést test pomocí kruhové rozlivové sady tak, aby hodnota rozlivu na kruhové rozlivové sadě byla 190 až 220 mm. Nadměrné množství záměsové vody negativně ovlivňuje vlastnosti aplikované samonivelační hmoty, možnost vzniku trhlin, šlemů a podobně. V průběhu aplikace je třeba pravidelně opakovat test konzistence aplikované hmoty pomocí kruhové rozlivové sady. Optimální délka hadic napojených na míchací zařízení je 40 metrů. Namíchanou hmotu rovnoměrně aplikujeme na připravený podklad pomocí napojených hadic. Nalitou hmotu rozvolníme pomocí natřásací latě tak, abychom docílili požadované rovinatosti a hmota si takzvaně sedla. Během a po aplikaci Weber Floor Fiber musíme zamezit průvanu a slunečnímu svitu na aplikovanou hmotu.
Dilatace tvoříme bezprostředně po pochůznosti prořezáním nivelační hmoty do 2/3 aplikované tloušťky. Jeden dilatační celek by neměl být větší než 6x6 metrů nebo maximálně dvojnásobek kratší délky. Po odpovídajícím vyzrání samonivelační hmoty můžeme přistoupit k pokládce finální nášlapné vrstvy. Jednoznačnou výhodou použití Weber for Fiber je i doba potřebná pro jeho samotné vyzrání před kladením následujících podlahových krytin. Pokud se tady budeme bavit o konkrétním čase, jedná se o řádově jednotky dnů. Oproti konvenčním potěrům cementovým jsou to spíše 4 až 5 týdnů. Pokud bychom používali anhydridový potěr na místo této technologie, budeme čekat na vyzrání dle ČSN 744505 podle společného ustanovení spíše nízké jednotky měsíců.